Dobrý den, přátelé. V tomto videu bychom vám moc rádi blíže představili opravdu mimořádnou nemovitost, kterou máme aktuálně v nabídce. Ahoj Honzo, řekni nám, kde vlastně se ta nemovitost nachází a co by si k nám vůbec k té nemovitosti řekl? Nacházíme se v Babicích na Praze Východ, cca 10 km od Říčan. Babice jsou známé třeba i tím, že zde sídlí soukromé gymnázium nejbohatšího Čecha, Open Gate. Zároveň je tu krásná příroda a hlavně tady ta nemovitost, to znamená opravdu velkorysá rodinná rezidence s pozemkem více jak 7000 metrů užívání. U nemovitostí tohoto typu je velice důležitý technický stav. Co by si nám řekl k této problematice? Technický stav této nemovitosti vnímám jako jednoznačné pozitivum. Proběhla tu celková rekonstrukce od rozvodů, technologií, podlahových krytin, výplní otvorů. Ten dům je opravdu perfektním stavu, jak už je naším standardem, tak to můžeme všem zájemcům doložit velmi podrobnou technickou zprávou, zpracovanou naší stavební inženýrkou. A co vnímáš jako největší benefity u této nemovitosti? Asi bych to jarmulko rozdělil na dvě kategorie. Jak už jsem nakousl v předchozím vstupu, za prvé bych zmínil technický stav nemovitosti. Majitelé, kteří tu prováděli celkovou rekonstrukci, ji udělali velmi citlivě, stylově, vkusně a hlavně velmi precizně s využitím nadstandardních materiálů a vůbec celková technologie stavby byla udělána poctivě a odpovídá kvalitě a nadstandardu celé nemovitosti. Druhým velkým benefitem je rozložení pozemků kolem této rezidence. Je funkčně uspořádáno tak, že lze bez problémů vyčlenit několik menších stavebních parcel a ty využít pro zástavbu pro rodinné příslušníky anebo s nějakým investičním záměrem, to znamená výstavbu domu a následného prodeje a tedy realizování zisku. Na závěru mě napadá ještě jedna otázka. Kdo se tady bude cítit nejlépe? Komu se tady bude nejlépe bydlet? Těch možností může být několik. Já bych si tady představil někoho, pro koho je důležité kvalita zpracování, to znamená to, v jakém stavu ta nemovitost je. Bude se tady cítit výborně někdo, kdo si cení prostoru a soukromí, protože nemovitost je situovaná na konec obce, vlastně tu nemáme skoro žádné sousedy. Bude se tu cítit dobře někdo, kdo třeba nepotřebuje každý den dojíždět do Prahy, ale ocení, že Praha je víceméně za rohem a že se tam velmi dobře dostane. A prostě řekl bych, že tuto nemovitost nejlépe ocení někdo, kdo chce něco výjimečného, vpravdě nadstandardního a kdo si dokáže vážit velkého životního prostoru. Honzo, děkuju. Myslím si, že už bylo řečeno téměř vše. Takže nakonec nám nezbývá nic jiného, než vás pozvat, přijďte se podívat, těšíme se na vás.